Tak jo, ahoj, mé jméno je Ondřej Profant, jsem digitalizací veřejné správy, už se zabývám spoustu let a teď působím v kabinetu místopředsedy vlády pro digitalizaci a povím vám něco o českém e-governmentu. Relativně budu to brát jako hodně rychle, ale nebojte se mě pak zeptat. Já nejdřív proberu nějak, jakoby, jak to je vlastně rozložený, ty základy, pak co jsou nejzajímavější projekty a na konci budu mluvit o open sourceu. Tak se pojďme podívat na ty základy českého e-governmentu. To znamená jakoby ta infrastruktura, který to stojí. Základní kameny jsou základní registry. Tam jsou data sdílení napříč veřejnou správou. Technologicky je to, co se týče jako samotného kódu a podobně, velmi zastaralé, nicméně, co se týče toho, co to umí, je to velmi robustní. To znamená opravdu třeba změna jména, příjmení a tak dále. Už dneska není velký problém a ve veřejné správě to opravdu probublá, vy se o to nemusíte starat. To samé se nedá říct o soukromém sektoru. Na to velmi úzce navazuje informační systém sdílené služby, dříve Egon Service Bus, na tom slidu se ještě trochu překlepím, což je systém, který je velmi podobný estonským X-Roads a funguje tak, že prostě, když vy potřebujete nějaký data a máte nějaký oprávnění, o ty data požádáte, je to service bus, přes který vám ty data přistanou. Typicky jsou to data ze základních registrů, ale právě, že tam můžou vystavovat i ty ostatní služby. To znamená, když má třeba nějaký resort, úřad práce, finančák, třeba když má finančák vystavit bezdlužnost, tak jiný úřad se umí dotázat, mám tu tohohle člověka, ztotožnění ho podle registru obyvatel a chci vědět, jestli něco nedluží a dostane danou informaci. Samozřejmě kamenem úrazu této služby je, že mnoho informačních systémů, popřípadě úřadů, nevystavuje ty svá data, která má. Jo? Což je něco, s čím teď intenzivně pracujeme. Pak je to samozřejmě identita občana, kde extrémně zajímavý je, že je to celoevropská identita občana, takže máte přes 500 milionů lidí, vlastně s jednotnou identitou, což jako když se začnete bavit v mezinárodním kontextu, tak většině lidí docela padne čelist, teda s výjimkou, že o těch 2 miliardových států, ale prostě to, že to máme interoperabilní a opravdu funguje to tak, že když jste, já nevím, třeba Portugalec, tak se portugalskou identitou můžete přihlásit na český portál občana, tak je to super. Trošku problém je, že tam samozřejmě nebudete úplně mít služby, protože budete identifikovaný jménem, ale moc dál se u většiny služeb neostanete, ale to je problém těch samotných služeb. Ta technologie to samozřejmě s tím umí pracovat a jsou use casey, kdy to funguje. Třeba samozřejmě instituce Evropské unie to používají a funguje to velmi dobře. A co je zajímavé, je, že je to jako na několika úrovních federalizovaný. Nejdřív je to federalizovaný přes členské státy a u členských států se to ještě typicky dělí na ty veřejné identitní prostředky a soukromoprávní prostředky, to je třeba u nás bankovní identita nebo moje ID. A v neposlední řadě máme datové schránky, což je takový z mého pohledu smutný projekt, nicméně dobrý je uvědomit si, k čemu on je. Opět se jedná vlastně o takovej uživatelský service bus. Vy jste schopni poslat vlastně doporučený dopis, který může být strojově čitelný, do úplně poslední instituce v téhle zemi. Mateřské školky, v nejmenší obci nebo něčem takovým. Jo, jakoby opravdu vlastně všechny tyhle instituce to mají. Dneska už to mají i právnické osoby. A to znamená, byť to, jak to bylo zavedené, to, jak se to nerozvíjelo a tak dále, je extrémně smutný.
Samozřejmě opět, jako technická část realizace a tak je naprosto tragická, tak to, co to umožňuje, to znamená ten servis bus se strojově čitelnýma datama, bohužel i se nestrojově čitelnýma, je vlastně velmi zajímavá funkcionalita, kterou chcete mít, protože ten stát, popřípadě nejenom stát, veřejná správa, teď tam máte i univerzity a všechno tohle, a to je fakt jako rozsáhlej konglomerát, a to, že to máte takhle nějak propojený, je docela fajn. Tak, máme dvě věci, které nám chybí, respektive které přijdou. První je European Digital Identity Wallet. To jsou peněženky, dokladovky, ale v praxi je to způsob, jak mít u sebe svoje vlastní údaje a disponovat nimi. To znamená, namísto toho, aby vám někdo hodil údaje do cloudu nebo prostě do nějaký centrální databáze, tak to funguje tak, že vy jste nositelem těch svých údajů. Stejně jako v reálném světě, prostě máte šanon se svýma papírama, tady máte lékařskou zprávu, tady nevím, potvrzení o převodu nemovitosti, že jo? Tak to samý digitálně. Vy jste ten vlastní. Vy máte právo s tím nakládat, dělat si s tím, co chcete, a sdělovat to, komu chcete. Samozřejmě asi vás napadne, že je tam jeden velký problém, a to je samozřejmě ta semantika těch dat. Nicméně i na to existuje nějaká struktura, na který se pracuje. Je to dělený per oblasti, u těch základních věcí to bude velmi jako normovaný a bude to v pohodě. Pak budou pro oblasti, kde to asi bude výrazně složitější, ale furt je to pokrok vpřed a opět. Tady je zajímavý, funguje to, bude to fungovat v celé Unii. To znamená, vy budete schopni přijet někam daleko na Maltu a říct OK, já tady mám potvrzení o tom, že v Čechách vlastně nemovitost a třeba tady na Maltě vlastně nemovitost. Jo a prostě máte to, nemusíte to řešit a podobné věci. Budete se tím schopni prokazovat na letištích a podobně. Ale asi z našeho pohledu je fakt zajímavý, že to opravdu je tam ten princip, data jsou vaše. Vy jako občan máte data, stát vám, některý vám jako prokazuje stát, některý vám prokazují soukromoprávní subjekty. Jo, i tohle je inherentní součástí toho řešení. To znamená, vy tam máte spoustu dat, ale stát třeba neví, jaký data vy tam máte od soukromých subjektů a podobně. Jo, takže je to docela tvrdě stavěný na docela rozumných principech anonymity, nesledovatelnosti, vlastnictví dat a tak dále. Druhá věc je čistě česká. To je registr zastoupení, já o ní budu mluvit za chvíli, takže teď ještě přeskočím. A ještě k těm základním kamenům, pak máme ty, který vidí občan, ty, který jsou jako na nějakém frontendu. A to je portál občana, kde by ideálně měl být rozcestník ke všem službám. Myslím, že za 3 týdny spouštíme novou verzi, která by měla být výrazně přehlednější, byť víme, že to jsou tam další věci, které budou potřeba udělat. Pak stejně tak přibude za ty 2 až za 2 týdny je ta mobilní aplikace portál občana. To znamená nativní mobilní aplikace s výhodama nativní mobilní aplikace. Pak máme ty klíče mobilní, samozřejmě můžete je mít i jenom jako i jako nemobilní, ale jako z pohledu větší masy občanů jsou zajímavý ty mobilní klíče, to znamená ty způsoby, kterými se přihlásíte. A pak něco, co podle mě vůbec jako není friendly, ale hold, většinou nemáme lepší alternativu, to jsou elektronické podpisy, respektive u institucí pečetě, což je vlastně jediný způsob, že jo, jak udělat vícestrannou smlouvu nebo nějaký potvrzení, pokud na to nemáte specializovaný systém. Tak dále je dobrý zmínit, jako samozřejmě, že tohle všechno nežije ve vákuu, je tam nějaký ekosystém,
Je tam zaprvé design systém, kde včera byla zveřejněna nová verze. Jo, prostě sada frontendových knihoven, aby to vypadalo jednotně. Intenzivně se teď přechází na jednotnou doménu gov.cz a k tomu ještě na a bude ještě nějaký základní jednotný vizuál nad rámec design systému, například vizuál log institucí a samozřejmě open data. Kde bohužel open data nejsou zase nebo jako my se o to snažíme, aby byly inherentní součástí třeba výměny těch dat, ale bohužel dneska velmi často nejsou. To znamená, jsou to sice data, ale jakoby nepracuje se s nima třeba tak často při výměně přímo mezi institucemi a tak. Což je samozřejmě škoda, protože tím pádem ty data nejsou tak striktně kontrolované, co se týče kvality. A jo. A samozřejmě k tomu existuje velké množství služeb, které jakoby ale většinou řeší ty gesční instituce, které ty služby mají na starost. Jo. Řidičáky řeší někdo jiný než občanky a někdo jiný než matriky a tak dále. Ale tohle to jsou ty základní prvky, jakoby ty, které sjednocují ten e-government, měly by být stejný a my se zaměřujeme na jejich rozvoj. Celé to od 1.4. zastřešuje Digitální informační agentura, která nově vznikla. A ten důvod byl velmi jednoduchý. Vyvést vlastně úředníky z obrovského ministerstva pro policii, kde byla mentalita ministerstva pro policii, a dát tomu úřad, který sám si může vytvořit vlastní kulturu, může spolupracovat s dalšíma úřadama, protože ve většině zemí úspěšných v této oblasti existuje informační agentura nebo nějaká agentura, která to zastřešuje, a dát tomu nějaké věci do vínku ze zákona. V praxi má tři pilíře činnosti Digitální informační agentura. První jsou ty centrální informační systémy, to jsou ty tady z toho slajdu většinou, a jejich provoz. Jo, v praxi samozřejmě v současnosti jsou držitelem smluv, protože málo co z toho se jako nějak reálně provozuje vnitřně, ale ty další veřejné zakázky, popřípadě si to můžou převést přímo pod sebe a tak dále, prostě mají to ve vínku. Takže to je první věc, co mají. Druhá věc jsou metodické věci, kde ale to není jenom strohá metodika. Je to celý odbor hlavního architekta, který schvaluje veškerý projekty IT ve veřejné správě. Může je zakázat a nově, tam jsou novinky, dřív se schvalovala pouze enterprise architektura. Nově se schvaluje i třeba UX, hospodárnost a tak dále. A nicméně to je naprosto nový, takže jakoby to ještě není tak úplně jako zažitý v té praxi, ale prostě asi víme, kam jdeme. Aby tam prostě byl přehled, aby tam byla nějaká odpovědnost. Jo, protože samozřejmě ta gestiční odpovědnost musí být na tom, kdo drží ten samotný proces, kdo drží nějaký ty samotný data, s výjimkou těch centrálních dat, ale ta DIA musí mít nějakou možnost ta data nebo ty výstupy řídit. A v neposlední řadě jsou v zákoně uvedeny kompetenční centra. To znamená notorický problém, potřebujeme experty. Neumíme, popřípadě někteří nechtějí zaplatit experty, co s tím uděláme. Jedna z variant jsou právě kompetenční centra, kde i nám je asi jasný, že ten stát nepotřebuje všude mít experty. On potřebuje mít přístup k nějakým expertům, kteří jsou ideálně na jeho straně, což se o dodavatelích nevždy dá říct. A ty by právě měly být v kompetenčních centrech, kde by mělo být jiná struktura odměňování a tak dále. A měly by pomáhat vlastně ze všim. Od UX po implementaci třeba těch centrálních systémů a tak dále. Ale třeba i právní stránku věci, jo, velmi
velmi složitá umí být právní stránka věci, ať už se jedná o veřejné zakázky, anebo třeba, když máte vendor lock-in, tak samozřejmě my si asi v téhle myslím představit, jak se technicky řeší takový vendor lock-in, jo? Jako OK, tak najdu nějaký alternativy a tak dále. A vy se k tomu musíte dostat nějak legálně a udržet provoz a komunikovat s tím současným dodavatelem, což většinou se musí opírat o smlouvu, kterou s ním máte uzavřenou. Pokud tam máte nějaký výdaje na ty jiné řešení, tak tam musí být asi nějaká veřejná zakázka a tak, která samozřejmě ze své podstaty je veřejná, to znamená, tím toho dodavatele upozorníte, on vám řekne, no tak jako když vy odcházíte, tak co já bych vám tady poskytoval součinnost a takovýhle legrácky, které jsou řešitelné, ale už to není jako tak jednoduchý. Kromě digitální informační agentury ještě existuje teda vicepremiér pro digitalizaci, který to zastřešuje politicky, typicky třeba vyjednává rozpočet. A musím říct, že digitalizace je jedna z málo oblastí, kde se neškrtalo, dokonce měla drobný nárůst v tom centrálním tom. Já si osobně teda myslím, že na digitalizace se vydává až příliš mnoho peněz, ale vlastně špatně. Respektive spousta těch peněz jde přes ty jednotlivé rezorty, které mají ty své dílčí řešení. Typicky jsou to ty obrovský vendor lock-iny, jako je ADIS na ministerstvu financí a podobně. A k tomu teda vicepremiérovi náleží nějaký kabinet digitalizace na úřadu vlády, kam spadám i já. Tak. A ano. Ministerstvo informatiky, ano. Je tohleto směrem se k tomu vrátit být zase ministerstvo, anebo to jenom taková odbočka, nechat to trochu níž? Já si myslím, že dlouhodobě není potřeba ministerstvo. Dlouhodobě je potřeba, nebo jakoby, je to trošku jako mikroservisy, jo. Já bych spíš věřil více menším specializovaným úřadům, kde prostě, když dosadíte ředitele, tak může ukázat, co v něm je, než v obrovském ministerstvům, kde vlastně i ten třeba tam vlastně dneska by to byl původně, když to bylo na vnitru, tak to jako hlavu mělo vrchního ředitele sekce, dřív se to jmenovalo náměstek, a ten jakoby, i kdyby byl velmi dobrý, tak byl limitovaný tím ministerstvem okolo, jeho procesníma pravidlama a tak dále. A my jsme to furt řešili. Jo, i když jsme jenom oddělovali tu agendu, tak jsme furt řešili pravidla ministerstva vnitra, které prostě nedávaly smysl, respektive byly napsané pro policajty. Ale pro nás nedávaly jakoby smysl, ale teď jako jsou to pravidla, takže buď to z nich musíte udělat nějakou výjimku, pak se samozřejmě jako zbytek toho baráku si říká, proč oni mají na všechno výjimky a tak dále. Jo, a jakoby prostě v tomhle tom je to toxický prostředí. Prostě asi znáte z korporátu, prostě jak to může být nepříjemný, když vám začnou vysvětlovat, že musíte mít Windowsí zařízení, nebo prostě takový. Tohle tam bylo velmi blbý. Stejně tak se tam samozřejmě udržovala jednotná platová úroveň. Jo, protože to je jedna instituce. Prostě a to jsou věci, které jsou vlastně logické, když se nad tím zamyslíte, ale toxický pro tu samotnou agendu, kde tahle agenda musí stát na specializovaných lidech, dobře placených, absolutně téměř nezáleží na kvantitě, což třeba prostě u nějakých správních řízení, kde je to jako paperwork, do značné míry záleží, ale tady ne. Takže je to jakoby agentura, která je nezávislá, já si myslím, že to takhle stačí. Jedním třeba z obrovských výhod je, díky tomu, že je to centrální úřad, tak existuje kapitola přímo ve státním rozpočtu, což dřív nebylo. A já třeba, když jsem byl poslanec, tak jsem ve sněmovně schvaloval rozpočet a když jsem se podíval na rozpočet ministerstva vnitra, tak jsem se tam o digitalizaci nic nedozvěděl. To prostě byl detail, který v té kapitole vůbec nebyl zanesený. Tam byla položka ostatní. Takže třeba udělat jako mezi... Samozřejmě, jakože existuje pak nějaký vnitřní rozklad na ministerstvu vnitra, který to zachycoval. Ale prostě jako nebyl vlastně pod tou veřejnou kontrolou. Byly to neveřejné informace a dostat z nich třeba jako meziroční nárůst, pokles, už to bylo jako složitý. Jo, rozumím tomu, že to je krok správným směrem. Mě spíš zajímalo, jestli si myslíte, že to stačí. Takže vy si myslíte, že to stačí?
Já si myslím, že to současné uspořádání stačí. Ono, my jsme se hodně inspirovali třeba Nukibem, který taky jo, prostě má jednoznačně daný, co dělá. Myslím si, že to dělá výrazně progresivně, než většina zbylých úřadů. Já neříkám, že tam nejsou chyby, jo, že tam ta instituce vlastně taky ještě doteď vzniká. Ale prostě je jasný, že za kybernetickou bezpečnost jsou odpovědní oni. A mimochodem, ono je to třeba i důležitý z pohledu jakoby toho společenského fungování. Když se třeba stane problém, tak novinář ví, za kým jít. Jo, tady ví, že buď to má jít za vicepremiérem, anebo za ředitelem agentury. Jo, když vypadnou základní registry, tak asi spíš za ředitelem agentury. Když se spustí nějaký úplně dementní systém, tak asi za vicepremiérem. Ale jakoby je tam jasná ta odpovědnost. Ono to může znít vtipně, ale viděli jste někdy někoho z ministerstva vnitra, že by obhajoval e-shop na dálniční známky? Že by řešil nějakou takovouhle věc, která je vlastně určující pro celou tu... Protože samozřejmě, kromě toho, že se to stalo, tak to demotivuje všechny ostatní, že jo, takovýhle jakoby velký problémy. Ale prostě to tam nebylo, že jo. Jo, takže jako tady jsou lidi, najednou jsou prostě jeden tým, kopou za tu věc, mají přímo v zákoně uvedených, tuším, že 6 bodů toho, co mají dělat. Nejenom jako v gesci nějaký informačně technologické věci, ale je tam UX, je tam schvalování projektu OHA a tak, a je to přímo v zákoně uvedený, lidskou řečí je to tam napsaný. Takže jakoby v tomhle všem se to liší a třeba když se žádá o dotace a tak dále, jo, to je další jako věc, kde to je prostě mnohem vlastně flexibilnější pak v praxi. Ministerstvo jako takový nemá moc velký výhody a upřímně my jsme extrémně rigidní v tom, jak stavíme vlastně vládu. Když se podíváme na většinu evropských států, tak je úplně běžný, že mezi každou vládou jsou změny ministerstev. Respektive ty jednotlivý ministři mají nějak přeházený ty gestce. Jo, protože to prostě sleduje nějaký vývoj. Jo, prostě před 2 lety příliš nikdo neřešil nějaký AI. Dneska je to velký téma, že jo. Jo, a to je jasný. A měla by to samozřejmě reflektovat vláda a tak dále. Třeba v Dánsku je prostě ministryně, která má starost digitalizaci a genderovou rovnost. Ono to může znít divně, ale ono to v praxi pak dává docela smysl. Ale jakoby zaprvé to chcete přizpůsobit těm lidem, který máte na ty pozice, logicky. A za druhý prostě to může odrážet vaše priority. Jo? Já si umím představit, že v příští vládě bude nějaký vicepremiér pro digitalizaci a že třeba bude mít pod sebou DIU a že třeba tam jsou ještě takový digitální třeba průmyslové agendy, které jsou pod průmyslem nebo právě NUKIP a tak dále. Jakoby je tam spousta možností, jak to poskládat. A když skládáte ty ucelené díly skládačky, jak je to jedno. Jo, ten ředitel agentury prostě potřebuje do jeho ministr, ale jestli je to... A upřímně, i kdyby to znova bylo pod ministrem vnitra, ale bylo to takhle oddělení, tak to bude násobně lepší. Protože prostě ředitel agentury má výrazně lepší postavení, než jenom nějaký ředitel sekce uvnitř baráku. Jo, takže jakoby je ta změna je v tomhle ohledu samonosná. Tak se pojďme podívat na ty plány. OK. Oblast dat. Tady nám naskočí datasety s vysokou přidanou hodnotou. To je prostě, Unie si řekla, jsou data, které jsou bohužel nedostupné, protože jsou velmi často nějakým způsobem zkomercionalizované, typicky data o životním prostředí. Typický příklad takových dat, který to bohužel neřeší, je třeba IDOS. Takže high value dataset jsou pro celou Unii povinný. Znamená, je tam vyjmenovaný 6 oblastí dat, které prostě všechny členské státy musí zveřejnit. To v praxi, a je tam třeba to životní prostředí meteorologie. To znamená, že najednou budeme mít jako dostupný ty zdrojové data pro tohle, což asi všichni si můžeme představit, čemu nám je a že je to docela jako dobrá věc.
pak, jo, tady jsou ty oblasti, kterých se to týká, a high value datasets, asi to není potřeba rozebírat, to by bylo na celou jinou přednášku. Pak máme data spaces, což je nový koncept a v praxi vám to tady představil Jirka na předchozí přednášce do jisté míry. Je to velmi jednoduchý. Nestačí nám mít data. Asi všichni víme, že surový data jsou hezký, ale stejně pak s nimi musíme udělat analýzu, co vlastně v těch datech je, jak se používají a tak dále. U toho otevírání dat jsme si to uvědomili, a respektive primárně Unie, a řekla, hele, pojďme udělat data spaces. To znamená, pojďme udělat ucelený prostor, kde nebudou jenom ty data, ale jakoby i nějaká metodika, jak s nimi zacházet. I nějaký třeba nástroje, v drtivý případě dokonce open sourceový, jak s těma datama pracovat, jak je pseudonymizovat, jak řídit přístupy k těm datům. Jo, protože ve většině takových těch oblastí typu zdravotnictví je to úplně kruciální, jak řídit ty přístupy, jak ty data anonymizovat, jak ty data předávat, jak ty data třeba mít semanticky přeložitelný mezi jednotlivými státy. To jsou data o léčivech, že jo? Tam máte nějakou tu účinnou látku a pak lékárník ve Francii umí říct, co je adekvátní nějakému českému léku, protože ví ty účinné látky, že jo. A podobné věci. A tohle to jakoby schrnují data spaces. Jo, ten EOS tu mám přímo uvedený. Takže to je podle mě jako superová věc. Samozřejmě v praxi je to ještě velká cesta, než se ty jednotlivý data spacey stanou jako realitou. Jo, ale představte si to přesně podle té minulé přednášky, to je vlastně vědecký data space nebo o výzkumu. Tak. Jo, tohle to jsou ty různé druhy dataspaceů. Jo, zajímavé je, že některé z nich jsou i dost jako komerční, jo, nějaká energie nebo mobilita jsou přesně, v mobilitě můžete mít i dost, ale stejně tak tam můžete mít open data, nabíječek elektromobilů, jak budeme normovat jako jejich výkon, označení a tak dále, což samozřejmě hraje roli v rozvoji dalších služeb. EU taky připravuje Interoperability Act. Asi není moc o čem mluvit, je to prostě o interoperabilitě systému veřejné správy. Jsou tam nějaké povinné hodnocení, Interoperability European Board a hodně se tam zase předpokládá s využitím open sourceu. Tohle asi ani nebudu komentovat, to jsou jenom směrnice, které právě hovoří o využití dat a co s nima dělat. To asi jdeme do přílišných podrobností. A pojďme dál, co plánuje v oblasti infrastruktury. Tady se vrátím k tomu registru zastoupení. To je totiž jedna z věcí, která nám hrozně chybí. Jedná se vlastně o registr typizovaných plných mocí. Což v praxi jako znamená třeba, že jste rodič a zastupujete svý dítě. Svoje děti. Že jo? Jako, takhle ústně je to velmi jednoduchý, ale co s tím má dělat ten portál občana? Jak on to má vědět? A ještě lepší případ, jednatel právnické osoby. Tam nám navíc, jako, to není jenom bulinovský jednatel, ano, ne, tam je něco jako jednatel s právem disponování do takové částky, anebo to může být ještě složitější, tam se dá napsat cokoliv. Ale ono i u toho rodiče. Když to nebude rodič, nebo to bude po rozvodu, nebo to bude jako obecně zákonný zástupce, tak to má taky nějaké omezení. A jakoby vy vlastně, když máte třeba po rozvodu, tak jako de facto musíte být s rozsudkem soudu, který říká, jakoby, jak to dítě bylo přiděleno. A ono třeba při překročení některých státních hranic to po vás požadujou. A teď je tam prostě na 8 stránkách popsaný prostě nějaký věci, které jsou v principu triviální, ale prostě píšou se textově. Takže v tomhle je to velká věc. My chceme typizovat ty nejpoužívanější vlastně plné moci v širším slova smyslu a mít je v jednom systému, který bude centrální systém, do kterého si budou moct samozřejmě za daných pravidel přistupovat další systémy. Znamená, vy se přihlásíte na portál občana a tam bude vědět, hele, jste jednatelem téhle obchodní společnosti,
téhle neziskovky. Můžete vystupovat taky za dvě svý děti, za třetí třeba ne. A takhle. A nebo třeba tam ještě ten, mám případ, prostě když jste řidič a zastupujete majitele vozu. Typický případ. Auto je někoho, ale v praxi řeší ty věci okolo toho auta někdo, kdo to auto řídí. Protože třeba majitel ani nemá řidičák, že jo. A to jsou prostě typický případy, na který je dnešní e-government krátký, protože to prostě nikde nemá rozumně zanesený. A tohle nám to umožní. Bude se týkat primárně jako veřejné správy a jejich use caseů. Na druhou stranu, to jsou většinou ty byrokratické problémy, věci, kde s tím máte ten problém. Ještě třeba ještě banky a bankovní účty řeší třeba, když přebíráte, právě když se stáváte statutárem, ale ty tam zrovna budou podle mě integrovaný. No a vlastně první provoz prvních těch smluv bude už v polovině příštího roku. Takže to nám dá jako možnosti nějaký důstojný pracovat s e-governmentem a řešit věci. A teď jako ono opravdu těch primitivních. Například se přihlásit na stránky nějakého dopravního podniku a koupit všem členům rodiny jako ty tramvajenky s tím, že i u dětí dostanete prostě zlevněnou, protože tam je prostě zaneseno jasně, že je to, že zastupujete to dítě nebo něco takového, jo. Což vlastně dneska moc možný není. Tak, co plánujeme ve službách? Mobilní apka portál občana, to už jsem říkal, bude tam taky integrovaný systém Drost, to teď bylo velmi populární při těch požárech v létě. A to je ten systém, když jste někde v zahraničí, tak aby o vás český stát věděl a uměl vás třeba evakuovat. E-doklady jsou takovej předskokán European Digital Identity Wallet, ale de facto je to vlastně stejnopis občanky v mobilu, ale ve stejný moment, jako my spustíme e-doklady, přestane platit povinnost nosit u sebe řidičák, protože policista si to dohledá přes občanku, to znamená, je to vlastně občanka a řidičák. Vy máte v mobilu, kde vy určujete, jaký data sdílíte, to znamená, je to citlivější k osobním údajům, protože u fyzické občanky to neomezíte, který data jste předali. A je to jakoby dobrovolná možnost, samozřejmě nikdo k tomu není nucen, je to prostě jenom jakoby, když někdo pípá mobilem při placení, tak stejně tak může, teď bude moc pípat, když v momentě, kdy potřebuje občanku. Digitalizace stavebního řízení, asi velmi jednoduchý, prostě stavební řízení a ty procesy okolo toho. Datná evidence kontrol, to znamená systém, kde budou kontroly podnikatelských subjektů, to znamená, budeme moc třeba pak vyhodnotit, když si třeba někdo stěžuje na šikanózní jednání ze strany úřadů, nebo že má prostě moc kontrol a tak dále, může to být různě sladěný a tak, asi si můžeme představit, jaké možnosti nám to dává. Jednotná doména, jednotný vizuál, to už jsem říkal, a také chystáme jakoby volně dostupný vzdělávací portál, protože prostě nám to tady chybí. Jakoby jako nějaká efektivní způsob. Tady vám stát říká, tady se můžete něčem vzdělat, nepotřebujete se k tomu nikde registrovat, přihlašovat, řešit nějaké věci. Prostě tady to máte. Například Ukrajinci to mají moc hezky udělaný. Ale prostě, když se třeba podíváte na to, co má úřad práce nebo tak, tak to je, tam je taková jako složitá registrace a podobně. A tam jsou to jako rekvalifikační placený kurzy, jo? Takže ono zase dává smysl, že je tam nějaká podrobná rekvalifikace, ale my fakt chceme jako, jakoby tady jako otevřít vlastně to téma toho, že lidi se prostě do budoucna musí výrazně víc celoživotně vzdělávat. Už dávno, že jo, neplatí to, že člověk prostě vystuduje nějakou školu a pak celý život pracuje v jednom zaměstnání a bude to platit čím dál tím méně, tak tohle je první vlaštovka. A tohle jsou vlastně jenom jako služby, na kterých se my přímo podílíme. Samozřejmě další rezorty mají své služby ve své gesci.
elektronická sbírka legislativy, ta by měla být spuštěná koncem tohoto roku. Někdy by měla pak nastavit i ten proces legislativní. Matriky, zase třeba možnost vystavit duplikát rodného listu online. A existují i případy, kdy rodný list potřebujete, jsem zjistil. Teda vím o jednom. A volební informační systém, tam je zajímavý, že vám to spáruje ty kandidáty. Protože vy dneska máte že jména, jako string kandidátů, a když třeba člověk změní jméno, tak ho neumíte napárovat. Jo, takže se vám vlastně, jako když tam kandidoval Jan Novák a později se jmenuje nějak jinak, tak vy nevíte, že je to ten samý člověk. Což asi logicky třeba u voleb je docela zajímavý, jakou má historii, za jaký strany kandidoval, čeho se třeba v té funkci dopustil. A když ten člověk změní jméno, tak to nevíte. Nebo jako můžete to zjistit, pokud to někdo někde napíše, a zaprvé je otázka důvěryhodnosti toho zdroje a tak dále. Taky třeba už je vlastně spuštěný, byť to není oficiální nový ARES na gov doméně. Těch služeb je určitě mnohem víc. Tohle jsou jenom ty, na který jsem si vzpomněl včera ve vlaku. Tak. Dobrý. Ještě pojďme se podívat nějaký pravidla. Protože samozřejmě ten stát je hodně založený nějaký legislativě, pravidlech, protože je to prostě velký konglomerát a ty procesy jsou důležitý. Tady bych teda zmínil hodně tu evropskou legislativu, to znamená Digital Single Gateway. To je zase nějak dělaný oborově, primárně pro podnikatelské subjekty, to, jak spolu komunikujou, že komunikují třeba i povinně v angličtině, ve srozumitelné angličtině, tam dokonce je napsáno v tom nařízení. To je fakt jako myšleno na to, aby, já nevím, třeba hotelier vám nevopsal zákon, který může být docela nesrozumitelný, a on zase může být nesrozumitelný z dobrých důvodů, že řeší nějaký obecnější problém, ale aby vám napsal, co po vás chce, že jo. DSA, DMA, tak tady bych hlavně odkázal na přednášku, která začíná hned po mé, byť někde tamhle, od Marcela Kolaji, to jsou ty evropské nařízení k službám, tam je právě regulace Big Techu, oligopolů, gatekeeperů a tak dále. Možná jste zaznamenali zprávu před pár dny, že Google ve spolupráci s operátory už na základě toho chce jako prolomit třeba monopol iMessages. Jo, takže už to má první pozitivní důsledky, stejně tak tuším, že jo, takže tam jsou prostě, stejně tak Apple bude muset spustit, tuším, že příští rok, alternativní story. Nebo jako umožnit existenci alternativních storů. Což je obrovský, že jo, game changer v tom Applem světě, ale ono to není jenom v Applem světě, ono to je důležitý pro nás, že jo, protože těm lidem, kteří byli uzavřený v té jejich wallet garden, jo, jako když jste běžný uživatel a žijete si v té hezký wallet garden, tak vy ani jako nevíte, že byste potřebovali něco jiného. Když se dočtete, OK, tohle nemůžu mít, tak se s tím třeba smíříte. Když vám někdo řekne, jasně, tohle můžete mít, ale musíte si nainstalovat alternativní shop, tak už je větší pravděpodobnost, že to opravdu uděláte a zjistíte, že existují třeba nějaký jiný sady služeb, které jsou třeba fajn a tak dále. Takže to jsou jako podle mě velmi důležitá pravidla a samozřejmě ten Interoperability Act. Aha. Tak. A teď k otázce, kde je open source. Je to samozřejmě trochu složitější, jo, protože v té veřejné správě my jako třeba pracujeme s nějakým rozpočtem, který jsme z velké části ani nesestavovali. Z velké části je to plnění již uzavřených smluv. Samozřejmě každá smlouva jde vypovědět, otázka jsou vždycky náklady. A zároveň pracujete s těma lidma, co tam máte. Jo, jak jsem říkal, my máme nějaký přímější vliv na DIU a v okolí, na ty centrální systémy, OK. Ale
jakoby to, co si udělají třeba na ministerstvu dopravy, to je jejich věc. Jako ano, my tam máme to, nějaké to hodnocení OHA, kde jsme jako vlastně dali ty nové možnosti. Nicméně, jako samozřejmě, to není jenom o tom, co bych chtěl já, co bych chtěl někdo jiný, ale je to o nějakém celkovém postupu. Nicméně, například prototyp European Digital Identity Wallet, který chceme využít v České republice, tak ten bude open source. Vlastně ho zaplatila Evropská unie, dělá to jedna dánská firma. A diskutuje se ještě o tom, že veškeré ty peněženky by měly být povinně open sourceový. Což velmi koresponduje s tím, moje data, já si o tom rozhoduju. Třeba v té digitalizaci stavebního řízení, tam toho mělo být mnohem víc, vlastně to mělo být celý open source, to jsme zadávali my, avšak Úřad pro ochranu hospodářské soutěže chránil hospodářské oligopoly a zrušil nám zakázku a dělá se to trochu jinak. Nicméně základ zůstal, takže je tam použito spousta open sourceových technologií, byť třeba tam nevzniká open sourceová spisovka, která v té původní zadávačce byla. Což by byl velký game changer pro tu veřejnou správu. I zmíněný design systém je samozřejmě volně dostupný a použitelný. A co se týče těch pravidel, když jsem tak říkal, jak jsou důležitý, tak připravujeme standardy digitálních služeb, který by mělo adaptovat právě to OHA, který schvaluje ty projekty. To znamená pravidla, které budou aplikovat ty, kdo dohlíží na ty projekty, a tam je open source velmi zdůrazněný. Nicméně toto ještě jakoby není oficiálně jako vyhlášeno v účinnosti nebo tak, ale jakoby pracujeme na tom, ty standardy jsou napsané a teď se jako nějak to připomínkujeme, ještě se dohadujeme, ale bude to. Tak. Ale to není vše. Jo, protože samozřejmě tohle mě absolutně neuspokojuje a je toho málo. Nicméně pak si musíme říct, jak se k tomu open sourceu v reálu dostat. Jo, protože třeba vypíšete zakázku a když tam nedefinujete technologie, tak se vám většinou přihlásí lidi z non-open source technologiemi. Protože je tam obrovský tlak těch původních dodavatelů, typicky Microsoft má prostě opravdu obrovský a velmi aktivní jakoby oddělení, který tohle řeší pro jejich partnery a tlačí Azure, tlačí MS SQL a podobně. A já jim prostě řeknu třeba, to když uděláte na Postgresu, bude to mnohem jako jednodušší, nebudete platit licence, bude to dlouhodobě lepší. A ta instituce se jako poptá a dodá nám to někdo na Postgresu, udělá třeba i průzkum trhu a on se jim nikdo nepřihlásí, že jo. A takovéto problémy, plus další problém je samozřejmě udržitelnost financování open sourceu, to znamená, když to využijem, jak za to zaplatíme. Když jste korporát, tak teoreticky v ideálním případě to může fungovat tak, že si vyhodnotíte rizika a dojde vám, hele, na tomhle projektu jsme docela závislí. Možná bychom mohli přispět na jeho vývoj. Ale jste korporát a můžete si dělat, co chcete. To znamená, vezmete nějaký peníze, který si pak odečtete z daní a hodíte je někam, že jo. Jenomže jako stát tohle úplně tak snadno nemůžete udělat. Jo, protože tady se předpokládá, že ty peníze vynakládáte formou veřejné zakázky. Proto mají tak divný ty obchodní modely, třeba Red Hat a tak dále, protože třeba pro tu veřejnou správu je to mnohem jednodušší, když si to ta firma započítá, než když je to, že máte něco zdarma a pak jako dobrovolně někam přispíváte. Na to jsou prostě úplně jiný instrumenty. A to jsou teda ta druhá část instrumentů, to znamená udělat třeba nějaký granty, dotace, jako má třeba Německo, kde jste se včera asi mohli dočíst, že dává třeba 1 000 000 eur na rozvoj Gnome Foundation. Jenomže to je Německo, který má jako nějaký budget. Pokud bychom to nedokázali označit jako výdaje na obranu, tak prostě my v Čechách nedostaneme 1 000 000 eur, který bychom mohli dát nějaké neziskovce.
A, takže jakoby to jsou ty dva protipóly. Nicméně, i to je řešitelný. I to je řešitelný. A první věc je zase Německo. Německo má výhodu, že je docela velký a docela bohatý. A ono založilo Centrum für digitale suverény. Omlouvám se. Centrum pro digitální suverenitu prostě sídlí někde někde na západě Bohumy. A zase dali tomu do začátku obrovské množství peněz. A je to vlastně státní podnik, který se zaměřuje jenom na open source. Já jsem se s těma lidma bavil a mají docela rozumný plán. A je to přesně tohle. Oni chtějí dotáhnout klíčové open source projekty, které jsou použitelné, ale s tím, že oni mají prostě ty finance. A zase jsou nějaký státní podnik, to znamená, oni si můžou najmout jako za komerční platy lidi a říct tím, OK, my jsme tady jako deployovali nějaký ten LibreOffice a ono je to na hovno ve spoustě věcech. Ale, a teď nastane ten problém. Když to uděláte jako město, tak u tohohle skončíte, respektive nějaký drobný bugy odstraníte. Ale třeba když se jedná o takový ty bugy typu, no ta performance je špatná, nebo celý UX je takový kostrbatý, chtěli bychom něco jiného, tak to už je fakt jako hodně práce. Znamená, vy musíte mít docela velký kapitál, abyste s tím pohli. A to tu chybí. To tu prostě v open sourceu dlouhodobě chybí. Ten velký kapitál, který by si řekl, musíme prostě do toho investovat, fakt tady na to dáme několik full-time velmi kvalitních lidí, kteří se třeba budou zabývat jenom jako performance tohohle projektu. A to je přesně to, co oni mají šanci. A navíc si myslím, že vytipovali docela rozumný projekty, s kterýma chtějí pracovat. Vlastně udělali takový klasický stack pro instituci, Nextcloud, Collabora, Zimbra, Element, Big Blue Button a teď jsem určitě na něco zapomněl. A zaměřují se na to, propojují to a na jaře mi říkali, že do konce roku to chtějí mít nasazený na německý ministerstvu vnitra. Což je jako docela zajímavý, protože to už se blbě argumentuje tím, že by to byla malá instituce, že by tam byly jenom nějaké jako geekové nebo tak. To rozhodně tak není, že jo. A zároveň jako, jestli prostě se jim udrží stabilní financování a budou schopni lejt do ty peníze, tak jakoby prostě budou schopni překlenout ty problémy, které tam sice vidíme, ale jakoby nikdo s nima nic nedokážeme dělat. A zároveň, že jo, výhodu je, že v Německu sídlí spousta open sourceových firm a oni s nima samozřejmě navazují relativně úzkou spolupráci. Takže to je za mě jako top projekt, který má smysl. Je to mnohem jako významnější, než že nějaká obec nasadí něco. Jo, tohle to je vlastně strukturální změna, která má šanci překlenout ten způsob. V Čechách, nebo dále existuje open source program Office, což jsou vlastně takový jako advokacie open sourceu. Existuje to i v komerčním sektoru, to znamená, já nevím, jste Volkswagen, říkáte si, proč na to vykládáme takové peníze, a tam prostě vznikne interně open source program Office, který se zabývá právě těma problémama s open sourcem. To znamená, jo, jak moc restriktivní je ta licence, musíme ten výsledný produkt mít otevřený, jo, jako pro nás asi všechny jsou to běžné otázky, ale v té velké korporaci si to prostě jako nějak tu práci potřebuje rozdělit, potřebuje tam mít člověka, který se v tom vyzná, ví, komu se ozvat a tak dále. A stejně tak to sleduje Unie, respektive členské státy a vzniká a existuje síť OSPO členských států a svý OSPO má i Evropská komise. A tady bych možná poprosil ještě Jirku Marka, jestli by mě doplnil, protože my s Jirkou pracujeme na tom, aby jsme v Čechách měli také naše OSPO a bylo v Brně. Jo, tak děkuji, možná ten mikrofon. Já to víš tak uzvu. Jo, dobře. Tak, no, jak říkal on,
Ondra, tak existuje vlastně síť, existuje síť tedy těch open source program office i ve veřejném sektoru, což teď vlastně pod DG Digit, což je ta jedna z těch sekcí komise, tak tam to má jako tu, dejme tomu hlavu, ale je to spíš jako koordinační role, kde se potkávají prostě zástupci z různých členských zemí. No a je snaha tedy udělat i to české OSPO, bude snaha to vlastně vykopnout příští rok, mysleli jsme, že už bude teď na podzim, ale ještě se to odsunulo, takže příští rok byste se měli o tomhle dozvědět víc a bude to takový jako network různých prostě aktérů toho open source v České republice, abychom se začali bavit. Ten network by měl být primárně zaměřen na public sector a jak jsem říkal v té předešlé přednášce i na tu akademii a budeme, už máme připravené nějaké jako první projekty, vlastně už je něco podané, aby jsme mohli vlastně odstartovat to financování a vlastně tady tu podporu. Což je přesně to důležité, co jsem říkal, to znamená, vy se musíte taky trefit do toho, jak to financování třeba v tom státu, veřejném sektoru a tak dále funguje. Jo, zatímco vám nikdo nedá dotaci na to, že si na obci nasazujete postgre, tak třeba na OSPO se mnohem líp do něčeho pasuje a líp se s tím pracuje. Tak jo, to je za mě letos vše. Vím, že to bylo letem světem, vím, že toho bylo hodně. Omlouvám se, že jsem nebyl čas zabíhat do detailů těch jednotlivých témat podrobněji. Nicméně já jsem tady a teď je nějaký prostor pro otázky. Dokonce tady žádná přednáška nenavazuje, takže si myslím, že můžeme trochu přetáhnout. Byť vás to samozřejmě při ochudí o přednášku Marcela, ale z té určitě bude kvalitní záznam. Tak, tamhle vidím jedna ruka, druhá. Já jsem se chtěl zeptat na tu digitální peněženku. Jak jste vlastně říkal, že vlastně potřebuje, aby to mělo být open source. Chápu to dobře, že budu moci někde vzít zdráky, vyhledit si to u sebe, pustit si to u sebe na Linuxu a propojit si to třeba s tím portálem, třeba a ono to jako bude fungovat? Mělo by to tak být. Takhle, ono ještě jako úplně definitivní, tu architekturu ještě definitivní nikdo neviděl. Jo, takže nevím, jestli tam nebude potřeba nějaký klíč nebo něco takového, ale obecně ta aplikace by měla být open source, měla by být normálně spustitelná. Nemělo by to být lokinovaný třeba jenom na mobily nebo tak. No, ale jakoby říkám, ještě není jako konečná specifikace na tož ten kód, takže těžko hovořit, ale ta snaha určitě jde tím směrem. Já určitě budu hlídat, aby to tak bylo, ale zároveň jako je to prostě mnohem složitější, širší projekt, takže že to tak úplně přesně dopadne, to nemůžu garantovat. Jo. Smlouvy, digitální podpisy v občankách, jsem si vlastně uvědomil, že to asi na záznamu není slyšet ty otázky. Takže digitální podpisy v našich občankách jdou již dnes, ale jsou za poplatek. Neplánujeme je tam přidat teď už, protože to moc nedává smysl. Oni budou nejspíš povinně v té European Wallet. Ta bude obsahovat i podpis. Jo, to znamená, vy budete schopni přinést si svý data, podepsat v uvozovkách tou peněženkou ten dokument, třeba někomu. Jo, vy budete schopni přijít, já nevím, do autopůjčovny a říct, tady mám svůj řidičák, tady mám bezúhonnost, nebo jako něco, že nebourám, nebo prostě něco, co může být vydaný tím soukromým subjektem. Třeba jinou velkou autopůjčovnou. A ještě jim podepsat prostě tu listinu. Jo, takže opravdu k tomuhle to má sloužit. My bychom rádi udělali něco s těma podpisama, ale ono prostě to, jak jsou definovaný, je dost takový hloupý. A navíc u nás je velmi agresivní ten trh s těma podpisama a razítkama, když se velmi brání změnám. Jo. Já za sebe bych rozhodně chtěl třeba, co mají v Polsku, to znamená nějaký portál, kde můžu podepsat si dokument. Tam se normálně přihlásíte identitu občana, nahrajete si dokument a on vám ho to podepíše a podobně. Ale jakoby zároveň ta technologie je taková prostě dost krkolomná, no, v praxi na používání.
ale je to i trošku reflektovaný v programu prohlášení vlády, kde se hovoří právě o těch vícestranných smlouvách. Ano? Tam vzadu? Asi nikdo v této místnosti to nechce. Jo. Rozumím. Tady bych chtěl velmi jako poděkovat vlastně CZNIKu za moje ID, který prostě umožňuje FIDO2 tokeny, což je za mě jako prostě ta nejlepší varianta. Takže v těch identitách občana existuje tahle varianta. Bohužel jako bankovnictví je sice silně regulovaný, ale jako soukromý biznis. Já se s nima o tom bavím, ale oni samozřejmě prostě mají tam bambiliony bezpečáků a tak, který jim vysvětlují, že ty řešení jsou dobrý, a vím, jako, že je to problém u těch bank. Trošku výhodou je, že velmi brzo asi už to bude dostatečně evropsky sjednocený na to, že třeba, nebo jako vím o spoustě lidí, kteří třeba používají v Čechách Revolut nebo ta, takže třeba per celá Unie zase bude jednodušší najít banku, která bude v tomhle ohledu friendly, než jako prostě u nás, u relativně jako konzervativních bankovních domů. Jsme out of time. Ne, my ho neděláme sami. Ne, ono ho vlastně dělá komise a dělá ho ten projekt, který bude open source a který my použijeme, tak dělá, platí Evropská komise. Ano, ale to se týká třeba jenom té peněženky, ale jestli to jde u občanek a v podstatě takové relativně běžné agendy, co dost zemí okolo má v podstatě obdobně a stačila by dejme tomu Souhlas. Řeší to třeba GovStack, gov.stack, tuším, je adresa. Je to vlastně estonský e-government, open sourceovaný. Řeší to třeba ty X-Roads, které jsou zase z estonského governmentu vyvedený do nějaký neziskovky nebo nějaký společnosti. A je to nasazený v 5 státech, asi nejzajímavější kromě Estonska je Finsko. Ale v praxi se samozřejmě narazí na to, že jakoby největší část té práce je integrace s tím, s tím bordelem, co v tom státě je. Upřímně, postavit to na zelený louce, vzít si třeba estonské řešení, není jako extrémně složitý. Složitý je, co udělat s tím, že my máme nějaký základní registry, oni se opírá spousta věcí, je do nich implementovaná spousta věcí a to znamená, jako převzít to estonské řešení jedna ku jedný, znamená přepsat i všechno to ostatní. A nebo jim deployovat, jo, jakože logicky bychom potřebovali deployovat nejdřív jako ty koncové systémy a pak bychom mohli nahradit tu centrální, anebo mít jako nějaký interoperabilní opravdu systém, který to umí. A jako samozřejmě se tím směřuje, jo, ale ty staré systémy téměř vlastně nemají nějaký apičko nebo tak, takže jo, třeba jako nasadit nějaký systém a mít tam nějaký převodní můstek. V pohodě, ale jakoby technologicky jsou ty systémy většinou na tom mnohem hůř, takže jako v praxi to vůbec není jednoduchý. Třeba ve spolku Otevřený města takhle jako se snažíme přebírat nějaké řešení a deployovat je, například jako dotační systém pro obce, ale jakoby vůbec to není tak easy, jak to vypadá. A upřímně jako největší šance je, když se toho chytnou komerční subjekty, který jako dodají ten ekosystém okolo, tu podporu a tak dále. Což je třeba problém, řekněme si to otevřeně, Red Hatu,
který ho tahle oblast jako vůbec nezajímá. To znamená, když chcete třeba přesně osvícený člověk na úřadě si řekne, OK, tak tady budeme mít Postgre, tady budeme mít tohle a tak, ale jako jsme tu dva, nemůžeme to všechno řešit, potřebujeme na to nějaký jako dodavatele, jako, navíc potřebujeme jako prostě nějakou záruku, až se to vysype, protože tu máme nějaký jako provoz, tak bychom třeba chtěli podporu jako Postgresu, chtěli bychom na tohle. A teď to soutěžíme veřejnou zakázkou. To znamená, jako ono je docela problém se doprošovat třeba zahraniční firmy, která třeba v Čechách nemá vůbec zastoupení, aby vám podali nabídku. Jo. To třeba se asi týká Enterprise DB. Jo. A tak dále. Jo. Takže ono je to trochu problém slepice vejce. A třeba jako v tomhle tom vidím dobrý, my se pokusíme třeba s tím Zendisem podepsat nějakou výraznější jako spolupráci, nějaký memorandum, že by třeba právě pro ten veřejný sektor byla možnost, že jim to dodá přímo ten Zendis. Jo, který je stabilně zajištěný jinak a oni prostě si zaplatí třeba jenom provoz nebo jenom podporu, a nebo to prostě jenom hodí ty jejich zdrojáky do nějakého českého, jo, prostě nějaký Docker, který oni vyprodukují, hodí do nějakého třeba českého cloudu a spustí si to. Takže tak, ale jako myšlenka je to naprosto správná, ale v praxi je to většinou dost složitý to realizovat. No. Třeba to stavební řízení prostě v každý zemi je úplně jinak. Úplně jinak jsou tam instituce. No. No, ale jinak jako třeba ty řešení, které jsou jdou z Evropy, tak jsou se většinou už jako sjednocujou, nebo jsou třeba tři řešení per Evropa a už se nějaký sdílejí. Ještě jedna možná věc, jak je ten Interoperable Europe Act, tak on právě na to tlačí, aby se začaly sdílet ty věci mezi těmi státy, ale je to jako první verze, teprve to by mělo, že jo, no. Se to prostě schvaluje. Takže za 10 let nejdřív. Nemyslím si, jako, že... Jakmile se to prolomí, tak už to půjde rychle, podle mě. Ale prostě musí na to uzrát ta doba. Jo, já si myslím, když se nějaká firma třeba udělá ten biznis na tom open sourceu. Pardon, že do toho vstupuju. Šlo by to nějak formálně ukončit a potom tady klidně... Tak jo, můžeme to asi ukončit. Takže může probíhat dále, jenom potřebuji tam, že ten stream... Jo.